samotném závěru. Hráči silové hry se domácí probudili a nakonec jí dokázali využít. Směr, Kantorova branka stále Hudáček, podívejte se, jak si vylepšil pozici a dává svůj 28. gól v sezóně. Ten překvapení, teď ale Hudáček se dostal do velmi dobré pozice. A je to branka, je to branka. Raborenko, ona hození, Tečovaré a končí v síti, tam byl Jan Hordoš.